Ikem Podcast. Zhruba 7% z celkem milionu diabetiků v Česku má syndrom diabetické nohy a z nich bude u 7% proveden amputační výkon. I proto je syndrom diabetické nohy asi největším strašákem všech diabetiků, kteří trpí neuropatií. Přitom při správném postupu a včasné léčbě se dají defekty dobře léčit. Jenže co dělat, aby se defekt nevrátil? Odpoví doktorka Vladimíra Fejfarová, vedoucí podiatrické skupiny kliniky diabetologie IKEM. Moje jméno je Markéta Šenkířová a vy posloucháte podcast IKEM. Paní doktorko, dobrý den. Dobrý den. Jaké defekty dokážete léčit a které už nedokážete? Tak to je docela složitá, složitá, otázka. My doufáme, že bychom mohli odpovědět, že téměř všechny, ale je pravdou, že podle našich klinických zkušeností opravdu část pacientů již zachránit nelze nebo nedokážeme. A to zejména ty pacienty, kde infekce velice pokročila nebo u kterých je poměrně pokročila i chemická choroba dolních končetin. A kde klasickými standardními i nadstandardními metodami my nejsme schopni oboje zvládnout. Když se budeme bavit jenom v krátkosti o té léčbě, co se tedy všechno dá dělat, pokud člověk diabetik na noze nějaký defekt má? tak samozřejmě my vždycky se snažíme léčit adekvátně pacienta všemi možnými prostředky. My vždycky máme takové moto, že léčba pod podiatrických pacientů by měla být komplexní, to znamená, že my se snažíme spolupracovat s celou řadou odborníků na této terapii a klíčové je kromě odlehčení, to znamená, kdy musíme v podstatě pacientům doporučit určité odlehčovací pomůcky, tak abychom zastabilizovali, zastabilizovali dolní končetinu a Podařilo se určité ty patologie na noze adekvátně odlehčit, tak určitě my musíme i léčit infekci, a to zejména antibiotiky či různými lokálními prostředky. A potom dále se snažíme řešit také cévní stav daných pacientů. To znamená, jestliže prokážeme, že ten pacient trpí s chemickou chorobou dolních končetin, tak se snažíme toho pacienta nějakým způsobem revaskularizovat. A taktéž, pokud už pacient má ránu nebo ulceraci na noze, tak volíme určité lokální. Krytí, které zrovna k danému stavu rány je patřičné. Někdy ale přijde k amputaci, ať už části nohy nebo větší části nohy? Kdy a, k tomu přistupujete? My přistupujeme vlastně k amputačním či resekčním výkonům většinou z důvodu tedy progresivní infekce. To znamená, pokud ten pacient má třeba postižení hlubších tkáňových struktur nebo ten pacient trpí osteomielitidou, ale je se zánětem kosti, tak je potřeba. Buď odstranit ty infikované tkáně nebo vyresekovat část kosti, anebo vlastně volíme amputační či resekční výkony u těch pacientů, kteří již mají nekrotické třeba části nohy, prsty, kde je potřeba ty gangrény jako takové odstranit. Potom ale máme určité výkony, které vlastně děláme preventivně, a to zejména s ohledem třeba právě na vracející se ulcerace nebo s ohledem na to, že vlastně se pokusíme do budoucna zabránit vzniku ulcerací a to se týká zejména pacientů, kteří mají například kladivkové prsty nebo třeba rigidní palce a podobně. Když k té amputaci dojde, a teď to řeknu velmi, velice laicky, řízne se hned třeba pod kolenem nebo se snažíte co nejšetrněji? Ne, ježišmarja, to určitě ne. A vždycky se snažíme zachovat co nejvíce tkání, co nejvíce, by se dalo říct, laicky končetiny, Vždy se snažíme přikročit k tomu pacientovi velice individuálně a odstraňovat úplně to nejméně nezbytné, co je třeba odstranit. To znamená, že pokud třeba se jedná o ostomilitý palce či metatarzální hlavice, tak vždycky se snažíme dělat co nejmenší amputační či resekční výkony, kdy se odebírá buď celý prst nebo třeba i paprsek, i s paprskem tohoto prstu, to znamená z části metatarzu. Ale někdy je nezbytně nutné opravdu třeba provádět tzv. transmetatarzální amputace, zejména tehdy, když je postiženo více prstů nebo více metatarzální hlavic A někdy je třeba udělat i větší amputační výkony, někdy dokonce, jak si provádíme, i rekonstrukční výkony, a to zejména tehdy, když se snažíme ještě upravit stav té dolní končetiny tak, aby splňoval určité fyziologické nároky, třeba na chůzi u toho daného pacienta. My jsme teď asi hodně vystrašili, jsme na, tom, na té jedné straně toho spektra u těch amputací. Pojďme na tu druhou stranu. Dá se vyléčit nějaký defekt na diabetické noze? Úplně zcela vyléčit? no, ano, to zcela jistě. My musíme přiznat, že alespoň třeba teď podle recentních výsledků vnitřních auditů z celé České republiky, tak z nich vyplynulo, že my jsme schopni vyléčit do 6 měsíců zhruba 48 až 50 všech našich diabetických ulcerací a to předjímám, že jsou to většinou i chronické ulcerace. Takže dá se vlastně diabetickou ulceraci zhojit, ale vyžaduje to samozřejmě nejenom ten náš komplexní přístup k dané léčbě, ale zejména spolupráci pacienta. Ale je také nutné poznamenat, že syndrom diabetické nohy jako takový tak je rekurentním onemocněním. To znamená, že pokud pacient již diabetickou ulceraci vyléčí, tak to neznamená, že opět se mu daný vřet nemůže na té dolní končitině obnovit. A my tedy říkáme, že ty pacienty, které převedeme do toho stádia zhojeného, tak vlastně nazýváme pacienty, kteří jsou takzvané remisy syndromu diabetické nohy. A jenom pro vaši představu, tak rekurence, to znamená návrat diabetických ulcerací, vydáme až zhruba u 40% pacientů do jednoho roku. A podle i nejenom našich zkušeností, ale i zahraničních zkušeností a podle dat z literatury odborné, tak k rekurenci diabetických ulcerací dochází do třech. Až u 60 pacientů a do pěti let dokonce u 80 pacientů. Takže vidíte, že to není opravdu příběh, který by jednorázově skončil, ale opravdu ty pacienty je potřeba nejenom řádně léčit, ale potom zejména řádně dispenzarizovat. A teď se právě budeme bavit o tom, co dělat, aby se ten defekt nevrátil. Co je základní pravidlo? A právě prevence. To znamená, že pokud už máme před sebou pacienta, který diabetickou ulceraci měl, nám se ji podařilo úspěšně dohojit, nebo je po nějakých amputačních resekčních výkonech, tak je třeba tyto pacienty velice často kontrolovat. Tito pacienti by měli docházet na podiatrické ambulance zejména a to vždycky v pravidelném horizontu jednoho až třech měsíců maximálně. Ale co je důležité zase z pohledu nejenom našeho lékařského, ale zejména z pohledu pacientů, řádně se o dolní, o dolní končitiny starat. To znamená, že ti pacienti musí být řádně edukováni, jakým způsobem přistupovat k péči o své dolní končitiny, to znamená, jak by, jaké hygienické návyky by měli dodržovat, jak pečovat o kůži, jak pečovat o nechty, co vlastně by mělo přivést ty dané pacienty k lékařům. To znamená jakékoliv třeba poranění, puchýře, exkoriace, jakékoliv například změny barvy na dolní končetině, otok či například změna tvaru dolní končetiny, vždycky by měly přivést pacienta k jeho podiatrovi. Posloucháte IKEM podcast. Mám diabetes, tak se mi stala taková nehoda. Chodil jsem do lesa v lehké obuvi, podcenil jsem situaci a zřejmě se mi tam udělala infekce, to jsem taky podcenil a dostal jsem do stavu, prostě, že jsem musel s tím něco dělat. A odtud jsem se dostal až do IKEMu. Normální obuv nevyhovuje, jo? to je jako. A musí se dávat i pozor na to, na tu vložku vevnitř. Když se budeme bavit o těch základních návicích, nestačí běžná hygiena nohou? A určitě by stačila, ale já musím tedy apelovat na to, že ne vždy se dolní končitina všichni pacienti, já nemyslím si, že jenom pacienti věnují. Tam je opravdu důležité ten pacientům zmínit, že pravidelná hygiena, zejména pravidelné prohlížení dolních končitin by měly dodržovat. To znamená minimálně jednou denně své dolní končitiny prohlížet, jak vypadá stav pokožky, jestli se tam právě neobjevily ty zmíněné exkoriace, odřeniny, puchýře, jak vypadá stav jejich kůže kolon třeba nechtů, stav jejich nechtů, mezi prstních prostorů a podobně. Takže opravdu to vyžaduje trošičku, bych řekla, větší spolupráci ze strany pacientů, ale oni by měli vědět i jaké třeba doporučení existuje stran práce s pokožkou, jaké třeba krémy aplikovat na dolní končetiny, nebo my máme raději pěny, které si ti pacienti aplikují na pokožku, protože základním příznakem diabetické neuropatie mimo jiné je i suchost pokožky dolních končetin. Zvládne si pacient léčit nějaký defekt na své diabetické noze sám? Asi teoreticky by mohl, ale my apelujeme na naše pacienty, aby to nedělali, protože upřímně řečeno, za prvé, ne vždy ten pacient odhadne, jakým způsobem ta diabetická ulcerace se vyvíjí. To znamená, zdali se opravdu ten defekt dobře hojí, jestli není podminovaný, jestli není hluboký, jestli nevede ke kosti na dolní končetině. A za druhé, si nejsem úplně jistá, jestli všichni naši pacienti mají úplně dobré hygienické návyky a zejména, jestli k tomu mají vhodné prostředí. Protože upřímně se setkáváme s tím, že mnohdy pacienti přichází a v ranách nacházíme i ne cizí předměty, ale třeba i strz těch miláčků a podobně. Kdy je tedy ten správný čas přijít, byť už jsme to trošku nakousli, přijít a požádat o pomoc lékaře nebo sestru, když třeba ještě pacient nebyl ani na podiatrické ambulanci, ani jednou za život? A no, u našich chronicky vedených pacientů, tak my máme takovou nepsanou domluvu, že pokud se jim buď zhorší nález na dolní končitě, tak mají nás okamžitě informovat a kontaktovat, aby jsme jim přeobjednali jejich vzdálenou kontrolu na daleko dřívější termíny, ale pokud vlastně máme pacienty, kteří u nás nikdy dosud nebyli, tak my máme určitá pravidla, co se týče příjmu do podiatrické ambulance, protože samozřejmě jsme terciální centrum pro celou Českou republiku, to znamená, že kooperujeme i s ostatními s přátelnými podiatriemi, když kolegové třeba nemají jaksi pacienty, které by úplně svými silami třeba byly schopni zvládnout, tak je konzultujeme a když můžeme pomoci, tak si přebíráme tyto pacienty od kolegů. Ale my vlastně potřebujeme mít také jaksi čas nejenom na léčbu našich pacientů, ale i na edukaci třeba kolegů a podobných věcí. Máme určitá pravidla, jak přijímat naše pacienty do podiatrické ambulance. Týká se to pacientů našich pacientů z diabetologických ambulancí, transplantovaných nemocných, IKEM a potom dále pacientů, kteří k nám regionálně patří když jako pacient nejenom i kem budu čekat na svůj termín na podiatrii, má smysl jít třeba na pedikuru? A ta si myslím, že je poměrně klíčová, protože řada našich pacientů opravdu pedikérské ošetření potřebuje. Zejména si myslím, že je to ale otázka těch pacientů, kteří jsou v riziku syndromu diabetické nohy, nebo tam, kde hrozí třeba vznik takzvaná ta rekurence diabetická ucerace. Uh, pedikéři, uh, ty jsou většinou organizovaní pod Českou podiatrickou společností a my se snažíme právě ve spolupráci s touto společností tyto pedikéry odborně vzdělávat a právě klíčová jejich role v té prevenci, oni odstraňují uh, hyperkeratózy, to znamená sluštěné části uh, pokožky na chodidlech, uh, pečují o nechty a vlastně zabrání celé řadě uh, diabetických komplikací. Je ale pedikér a pedikér a teď narážím třeba na pedikury organizované v obchodních centrech a podobně. Právě proto jsem říkala, že je důležité klást důraz, že to musí být odborně vyškolení pedikéři a pokud by vlastně klienti, pacienti chtěli dohledat seznam těchto odborných pedikérů, tak právě na stránkách České podiatrické společnosti jsou tyto provozovatele k dispozici, nebo respektive jejich seznam. Říká vedoucí podiatrické skupiny kliniky diabetologie IKEM, paní doktorka Vladimíra Fejfarová. Děkuji moc, že jste přišla a zase někdy naslyšenou. Děkuji, naslyšenou. IKEM podcast.